Dobrý večer, je tu pořad Téma Z1 dnes s podtitulem Business a reality. Nejdříve se podíváme na realitní makléře, vlastně na jejich kvalitu, která leckdy pokulhává. Jaké jsou snahy o její zlepšení, co nebo kdo by měl ručit za jejich odbornost? Odpovědi už za pár okamžiků. A poté se zaměříme na marketing při prodeji domů a bytů. Konkrétně na to, jak důležitým marketingovým nástrojem je vizualizace. Hovořit o ní budu s architektkou Karolínou Rezlerovou. Dotazy můžete pokládat i vy, a to e-mailem na adresu tema.z1@z1tv.cz, přes Skype na téma Z1 nebo pošlete SMSku na číslo 733 697 200. V realitních službách ani po 20 letech otevřeného trhu neexistuje jednotný systém vzdělávání a stát se realitním makléřem může v Česku téměř kdokoliv. Nemusíte vystudovat konkrétní odbornou školu a chybí sjednocené požadavky na znalosti. Jaká se tedy nabízí řešení? Samozřejmě školení a nazvěme to tedy certifikací makléře nepochybně přínosný proces, který Česká republika potřebuje, řekl bych, jako sůl. Realitní znalost by měla být odstupňovaná a na nejvyšší úrovni by měla certifikace odpovídat mezinárodním normám ISO. Jsem přesvědčen, že certifikáty budou výrazným nástrojem konkurenční výhody a že brzy se budou realitní kanceláře a celé sítě předhánět, kolik mají certifikovaných makléřů. Zatím je ale situace ve vzdělávání realitních makléřů spíš nepřehledná. Ze strany státu nejsou stanovené standardy a některé realitní sítě navíc využívají vlastní koncepce. Tak jen, aby se ten trh s realitními makléři nepřesolil. Každopádně, mými hosty jsou Tomáš Kučera, člen asociační rady Asociace realitních kanceláří ČR. Vítejte. Dobrý večer. A je tu se mnou i Daniel Pech, prezident první České realitní akademie. Vítejte. Dobrý večer. Tak Asociace realitních kanceláří, to je na českém trhu už takovým matadorem, 20 let. Pane Pechu, pokud se podíváme na ty její dosavadní výsledky, řekněte mi, hlavní argument, proč ano nebo ne, si myslíte, že asociace splnila ten svůj základní nebo jeden ze základních úkolů, to jest vzdělávat i realitní makléře? Tak já si myslím, že asociace jako taková toto poslání minimálně naplnila tím, že se o to po celou tu dobu těch 20 let snažila a byla jaksi hlavním propagátorem toho vzdělávání a vůbec té žádosti tržní, aby ty makléři vůbec nějaké vzdělávání. Tak je to trochu diplomatická odpověď. Bylo to dostatečné z její strany nebo ne? Já jsem dalek toho, abych tvrdil, jestli je to dostatečné nebo ne za celou veřejnost, ale za sebe mohu říct, že si myslím, že to dostatečné nebylo. A pane Kučero, v podstatě stejná otázka pro vás. Co si myslíte o tomto projektu? První České realitní akademie má vůbec svůj smysl? Určitě ano. My jako Asociace realitních kanceláří, která se snaží o to vzdělávání řádově od roku 1991, čili téměř 20 let, tak vítáme v podstatě jakoukoliv činnost, která by měla prospět dobré věci, což vzdělávání makléřů rozhodně je. Čili jestliže tady vzniká další instituce, která se bude starat o vzdělávání makléřů, je to jedině dobře. Přesto, jak jsme slyšeli v té reportáži, nebude to ještě větší zmatek? On to poměrně velký zmatek je, vzhledem k tomu, že není regulováno nikterak ze zhora, čili stát o to příliš zájem alespoň zatím nemá, tak pokud se kdokoliv o to nějakým způsobem snaží a snaží se o to dobře, tak je to v pořádku. A ten argument pana Pechy, že to vaše naplnění nebylo dostatečné, vyvrátíte ho nebo ne, nebo s tím souhlasíte? Ano, chápu, jakou země chcete dostat odpověď. No, já si myslím, Možná, že chcete říct, ano, máte pravdu, já nevím. Já si myslím, že samozřejmě mnohé se dalo udělat lépe, ale nicméně snažili jsme se o to, snažíme se o to. Řádově ročně proškolíme 450 makléřů, takže jestliže dneska je středa, tak jsme včera zvládli dva, předevčírem taky dva, dnes taky dva. Čili to už je 6, 8, 10 za tento týden. To není málo, ale samozřejmě by to mohlo být lepší. Dobrá, tak pane Pechu, jedna věc je ovšem samozřejmě makléře vzdělávat, druhá věc je přesvědčit de facto celý ten trh realitních kanceláří, aby vás vzali na vědomí, aby vás vzali vážně. Jak je chcete přinutit nebo přesvědčit, abych byl tedy přesný? Tak určitě nepůjdeme formou přinucování, ale ten směr, který my jsme se vydali, je poněkud odlišný, a to v tom, že my neříkáme lidem, co
mají dělat v oblasti vzdělávání, ale my jsme šli cestou takzvaného osobního auditu kvality toho makléře. To znamená, postavili jsme... Promiňte, že mám do toho skáču, to je jedna věc, ale k tomu, abyste tento systém mohli aplikovat, tak musíte mít jistotu od těch realitních kanceláří, že vás vezmou na vědomí, že ty vaše certifikáty, které potom z toho budou vycházet, nebo vaše, které vy budete zprostředkovávat, opravdu budou mít tu váhu. Sami nezmůžete nic. My sami rozhodně nezmůžeme nic. Ten, kdo by za nás měl hovořit, je certifikovaný makléř. To znamená, člověk, který tento certifikát obdrží, tak musí zásadně a jasnou formou prokázat svou kvalitu. To je všechno skvělé, přeju vám to, ale pořád stejná otázka. Mm-hmm. Kde berete jistotu, že realitní kanceláře budou brát a budou chtít po realitních makléřech právě takový certifikát? Já jsem neřekl, že beru tuto jistotu, já jsem řekl, co trhu nabízíme, co mu nabídnout můžeme v porovnání tak s ostatními. Tak promiňte, jaká je odezva toho trhu tedy? Když to připomenu, tak včera na té tiskové konferenci, nebo na konferenci, jsem byl i osobně, tam byl dokonce od vaší kolegyně takový apel na ty realitní kanceláře, jsou to leckdy velké franchise, velké realitní sítě, aby se přidali. No, nechci říct, že to byl les rukou, ale pár rukou jsem ve vzduchu viděl. Tak znamená to, že se realitní kanceláře, nebo vy v to aspoň doufáte, dohodnou a budou vás brát jako jakousi jednotící spojku? Já osobně bych si to velmi přál a daleko méně kvůli nám, daleko více kvůli trhu. Já si myslím, že na té včerejší konferenci bylo jasně vidět rozdíl mezi těmi 3 lety naspátek a právě včera to, co probíhalo. A to nejenom v tom lese, byť malém lese zvednutých rukou, ale právě v té připravenosti a ochotě se bavit o vzdělávání. Promiňte, takže teď je to jen ve fázi připravenosti a ochoty. Nemáte teď mi tady nemůžete říct, že například někteří klíčoví hráči jako MM Reality vás vezmou za slovo a budou využívat vašeho vzdělávacího systému? Tohoto vzdělávacího systému v tuto chvíli naplno využívá společnost Remax a společnost Remax využila této vzdělávací instituce k certifikování svých prvních makléřů a držitelem toho certifikátu ve společnosti makléř certifikovaný podle normy ISO je zhruba číslo 50 až 60 lidí, přesně ho nevím. Pane Kučero, vy jste říkal, že jste byl i posléze po konci o té oficiální části přítomen na té konferenci. Jak to tam vypadalo? Ptám se proto, jestli ta, dejme tomu, pozitivní nálada, k jakému si dialogu a spojení přetrvávala i poté, co už tam asi nebyli žádní novináři. To v první řadě, ale když dovolíte, já bych se vrátil k tomu, co zmínil pan Pecha a k té otázce, kterou vy jste položil. Já budu akademii držet palce, protože, jak jsem říkal na začátku, rozhodně to podporuji. A nebude ta situace jednoduchá, oni nemají lehkou úlohu právě proto, aby, a s tím asociace má zkušenosti, aby byla respektována akademie, stejně jako je samozřejmě báječné, když někdo respektuje asociaci. A my jsme dneska ve stádiu, kdy na naše školení, naše kurzy chodí makléři nejenom členských realitních kanceláří, ale i nečlenských. Takže mimochodem společnosti, které tady byly zmíněny, k nám chodí na kurzy. A nebylo to jednoduché, aby makléř překousnul v uvozovce tu věc, že přijde do asociace, i když vlastně ani není členem. A asociace není komerční uskupení a funguje napříč, čili není podstatné být členem a chodit na školení. Takže to bylo jenom moje zdání, že jste tam tak trochu působil, říkám, je to můj dojem, tak trochu jako kůl v plotě mezi těmi ostatními, přišlo mi to tak. Já si myslím, že asociace totiž, a tak by to mělo být vnímáno, stojí v žádném případě, nestojí proti všem těm komerčním uskupením, ale vedle já to nich. Myslím jinak, jestli vás berou vážně. Já pevně doufám, že ano. Tak věřím, že pan Pech například ano. No, i když přišel tady s nápadem realitní akademie. Ale to je v pořádku. Cílem asociace není jen to vzdělávání, ale spousta dalších jiných aktivit. Tak, abych se ještě vrátil jednou k té konferenci, co se tady dělo poté, jaká byla ta atmosféra. Panovala ta možná nálada jisté dohody, aspoň v tomto směru, tedy v systému vzdělávání, nebo ne? Určitě. Stejně tak, jako tady před studiem, my si v mnohem rozumíme, z jednoho prostého důvodu jde nám o stejnou věc a ten dialog, který tam potom probíhal, řekněme, na neformální bázi, tak si myslím, že byl výraznější, podstatnější a efektivnější, než řekněme o těch pár pater níž, kde probíhala ta konference. Tak a nějaký jasný výsledek, to je otázka na vás oba dva. Já dám přednost panu Pechovi.
Tak já si myslím, že jasný výsledek té konference je jasně deklarovaná ochota si společně sednout k jednomu stolu a bavit se o celorepublikové koncepci vzdělávání, protože prostě ta legislativa to nějakým způsobem k dnešnímu dni neošetřila. Já to doplním, naprostý souhlas, domnívám se, tak jak jsem zažil třeba konferenci před 3 lety, tutéž konferenci, tak se tam lídři velkých realitních kanceláří nebyli ochotni ani pozdravit a ani si sednout za stejný stůl. Letos to dopadlo tak, že nejen, že si sedli za stejný stůl, ale řekněme, že zvedli společně. Že se aspoň pozdravili. Tak, vy jste mluvil o Remexu, takže jak to mám rozumět, je ta vaše akademie opravdu nezávislá, protože konec konců vaše kolegyně, výkonná ředitelka, to myslím, pomenovala zcela trefně, že je to o spojení pupeční šňůrou dokonce. Že pokud bych se ptal, je akademie opravdu nezávislou institucí, asi mě budete muset odpovědět, že ne? Akademie je nezávislou institucí, a to z jednoho prostého důvodu, že v případě, že opravdu se rozhodnete získat tento certifikát, tak my vás na něj pouze připravíme. Zkoušky provádíte před nezávislou komisí a ta ani s Remaxem, ani s akademií nemá nic společného. Mimochodem, teď se tomu vrátím, ještě je tu jeden divácký dotaz. Ten certifikát ISO platí i v Evropské unii? Ano, platí. Platí. Má evropskou platnost. Tak zpět k tomu Remaxu. Vy jste ale od něj asi získali know-how, rozumím tomu dobře, možná i nějaké finanční prostředky do startu? Finanční prostředky do startu jsme nezískali, samozřejmě, že v pozadí je 30-leté know-how společnosti Remax, ale co se týče vzdělávání Remaxu, tak to je interní záležitost Remaxu a jeho akademie vzdělávací, zatímco první česká realitní akademie se otevřela trhu a veřejně vzdělávání nabízí jako takové. Mně se tam tak trošku stanulo jedno možné spojení, asi vzpomínám na zprávu, která je stará asi přibližně měsíc, že Remax plánuje vznik vlastní asociace, tak já jsem si to dal do souvislosti, možná, že zcela špatně, jestli to nesouvisí i s tím, že byste měli de facto takovou podporu, protože kdyby tady vznikla asociace v čele s Remaxem nebo pod nějakou patronací Remaxu, tak vy byste vlastně mohli dobře využít toho, že tady máte akademii a to vaše vzdělávání by se jednodušeji prodávalo. Tak asi by se určitě jednodušeji prodávalo, nicméně na tento dotaz by vám asi měli odpovědět kolegové z Remaxu, to znamená ať už pan Krajný nebo pan Němeček, kteří tato jednání vedou. Já jsem dalek toho, abych tady o tom informoval a nejsem ani informován, jak dalece ta situace s asociací s Remaxem je. Ani jako prezident akademie, kdybyste takovou nabídku dostal? Tak bych ji určitě samozřejmě využil, protože je to slušně nabídnutá ruka a ten start té naší myšlenky do trhu by byl daleko jednodušší. Budete hodně sázet na e-learningovou formu školení a vzdělávání, dotaz diváka. Mm-hmm. To jsem viděl nakonec sám také, ale nejsou lepší osobní kontakty? I vy možná spíš, pane Kučero, taky dáváte a sázíte na osobní kontakt? Rozhodně ano. Protože ten osobní kontakt a to, když lektoři jsou, ať už psychologové nebo makléři, prostě lidé s tou danou zkušeností pro tu danou oblast, která se učí nebo školí, tak je to samozřejmě ideální. Nicméně tahle forma vzdělávání jako doplněk je vhodný. Další dotaz diváka, jaká je úspěšnost makléřů nebo těch potenciálních zájemců, těch testů, nevím, jestli už máte nějakou zpětnou vazbu, protože jste teprve na začátku, nebo ano? My máme zpětnou vazbu, v tuto chvíli naším testem prošlo řádově 600 osob. Ten test má 3stupňovou vyhodnovací škálu, kdy to první zařazení je do stupně makléř, druhé zařazení do certifikovaný makléř a třetí zařazení je možnost se přihlásit na certifikaci podle normy ISO. Těch 600 makléřů, kteří prošli tím rozrazovacím testem, tak zhruba 20% se zařadilo do té možnosti na certifikaci ISO, zbytek do těch prvních dvou skupin. Váš prosím jenom, pane Kučero, ve stručnosti, jaký je váš poměr těch, kteří projdou nebo neprojdou? Přiznám se, že tahle čísla v hlavě nemám, takže nejsem schopen přesně odpovědět, nicméně, abych nezapomněl na adresu asociace zmínit právě tuhle certifikaci ISO. I naše školení jsou tou přípravou pro tu certifikaci ISO ve spolupráci s VŠE v Praze a totéž v podstatě v Brně. Vy už jste o tom také tady mluvili, vyšší moc, úřední moc, přispěla by k něčemu nebo ne?
Tak já si osobně myslím, že by přispěla minimálně k tomu, že člověk, který se chce touto profesí vážně zabývat, tak musí prokázat určitou kompetenci. A pokud dneska to není prostě řízeno zákonem, tak aniž bych se chtěl teď někoho dotknout, tak tuto profesi může dělat úplně kdokoliv. To je jasný, takže tam se jinak, aspoň tady by ta dohoda nemohla být možná mezi vámi, mezi realitními kancelářemi, abyste prolobovali v parlamentu nějakou změnu zákona. Proč se to nestalo? Já jsem dalek toho, abych znal konkrétní a přesnou odpověď. Já si myslím, že ten zájem je, ale ono dostat se, když to teď řeknu, politikům a politice pod kůži v tomto ohledu není jednoduché. Pozor, tak on lobbying sám o sobě není mezi ním rovnítko s korupcí samozřejmě, ale takže toho bych se zase nebál. Jenom ve stručnosti, proč se to nepodařilo? Já rád doplním, protože asociace se o to snaží opravdu už drahná léta a musím říct, že mnohé věci jsou na dobré cestě. Doufám, že neprozradím příliš, když teď řeknu, že zřejmě by k tomu došlo, kdyby nedošlo k předčasným volbám. Čili uvidíme, co se stane po volbách. Asociace má připravenou novelu. V tomhle myslím si, že koná mnohé. Nicméně nepodařilo se to zatím, protože ten lobbying, řekněme, nebyl dostatečně efektivní, ale myslím si, že je poměrně dost věcí na dobré cestě a k té certifikaci nebo k tomu, že živnost by byla vázaná s ohledem na stát, tak se domnívám, že určitě by to něčemu prospělo, nicméně je to jeden ze střípků, který je potřeba splnit. Pane, já vám díky, na viděnou. Hezký večer. Hezký večer. A teď už je to přehled novinek ze světa realit. Poptávka po malých bytech v Praze prudce roste. Dvě třetiny bytů, které se zde mají stavět do 2 let, budou mít rozlohu do 50 m². Například na více společnosti Central Group jednoznačně dominují byty s dispozicí 2+KK. Ceny silnic v Česku klesají. Největší investor v této oblasti, ředitelství silnic a dálnic, totiž kvůli krizi nezahajuje stavbu nových dálnic a podle deníku E15 počítá s tím, že cena za kilometr dálnice klesne o 50 milionů na 400 milionů korun. Developerská společnost ECM prodala připravovaný projekt kancelářské budovy CityCourt společnosti Skanska. ECM na transakci vydělala téměř 140 milionů korun. Firma chce tyto peníze použít na výstavbu ostatních projektů na přilehlých pozemcích na Pankráci. Slavný londýnský obchodní dům Harrods změnil po čtvrtstoletí majitele. Obchodník Mohamed Al-Fayed dům prodal za 1,5 miliardy liber katarské státní společnosti Qatar Holding. Harrods patří se svými 90 tisíci čtverečními metry prodejní plochy mezi největší obchodní domy na světě. Praha uhradí škody na domech vzniklé výstavbou tunelu Blanka. Není ale jasné, jakým způsobem budou nahrazeny. Podle advokátky poškozených obyvatel Hany Marvanové by měl stavitel přímo opravit vzniklé škody nebo poskytnout peníze potřebné k rekonstrukci. A bytová výstavba prochází těžkým obdobím. Podle statistik zahajují developeři stále méně projektů. Jedním ze způsobů, jak podpořit prodej bytů, je podle některých odborníků důkladnější spolupráce mezi developerem na jedné straně a architektem a designérem na druhé. Design jako nástroj marketingu byl tématem dnešního stavebního fóra. A podle účastníků konference se developerům vyplatí navrhovat dům od počátku jako celek, včetně interiéru. Formou počítačové vizualizace pak mohou lépe zaujmout potenciálního klienta. Tak vizualizace je založená pochopitelně na iluzi, která se realitě přibližuje. Někdy více, občas naopak méně. Každopádně můj host je stejně skutečný jako já, štípat vás ani nemusím. Zdravím Karolínu Resslerovou, CEO a senior architektu společnosti Free Architects. Vítejte. Dobrý večer. Tak nežartoval jsem ale z Bůh darma, když jsem mluvil o té iluzi. Není v současnosti spíš doba, kdy klienti, zvláště pak ty čeští, se řídí podle hesla nekupuj zajíce v pytli, chtějí byt vidět hotový, chtějí si jim projít, chtějí ho cítit, chtějí si tam sednout na pohovku, lehnout na postel. A vizualizace se vší úctou je spíš na vedlejší kolej. Nevím, jestli vizualizace je na vedlejší koleji úplně. Myslím si samozřejmě, že reálný byt má daleko větší účinek, ale vizualizace neslouží pouze pro prezentaci toho skutečného projektu, produktu. Vizualizace je výborné médium a nástroj přímo při navrhování, takže získává i novou parketu, nejenom ukázat neexistující byt, ale v podstatě se podílet při tvorbě toho bytu jako produktu a jako předmětu prodeje, kdy developer může
určit, jak ten byt bude vypadat s daleko větší účinností. Tak promiňte, kdy se tady má architekt nebo designér zapojit do toho procesu realizace nebo plánování? Hned na začátku asi předpokládám. Od počátku. Určitě od počátku, od první myšlenky, protože se pokusí toho developera podpořit a pokusí se vyjádřit pomocí svého díla jeho myšlenku. Tak, ale zajímat mě budou vaše zkušenosti, protože asi máte už takovou zkušenost s developerem, tak jak je to těžké, protože developer ten má své hranice, především tedy finanční rozpočet, naopak jako architekt nebo designérka máte své představy, svoji fantazii a ta leckdy nezná hranic. Interiér musí vypadat dobře i jako bílý model. Neozdobený, bez specifikace materiálů, musí fungovat světlo, musí vypadat dobře formy a tvary. Samozřejmě pokud investor je následně ochoten investovat i do kvality materiálů, tak čím bohužel dražší materiál, tím i lépe vypadá a ten účinek toho designu je potom i vyšší. Tak a z vaší zkušenosti, kdo měl většinu navrh, vy nebo developer? Já se vůbec takhle nestavím při té práci k tomu. U nás je developer nebo i prodejce nebo jakýkoliv klient součást týmu a my pomocí interaktivní práce ve 3D při workshopech přímo v reálném čase při modelování té dané dispozice navrhujeme společně. Samozřejmě, že máme předem připravené nějaké varianty, ale ta zpětná vazba od developera nebo od klienta je pak velmi rychlá a my lépe vycítíme, kam cílí. Takže se dokážete dohodnout a dokážete najít nějaký kompromis. Každopádně, kdyby se do toho procesu realizace měl zapojit sám klient, protože ten je nejdůležitější a tam je to asi problém, protože úplně na začátku být nemůže, asi by pak příliš fušoval do řemesla architektům a podobně. Na druhou stranu, když je příliš pozdě a už je hotovo, tak není co měnit. V současné době jsme se v podstatě podíleli na dvou projektech, které měly extrémně odlišné přístupy k vizualizaci. Jeden byl Xloft, kde byl vlastně design součást té developerské akce a my jsme formovali byt jako produkt ve třech designových variantách, které měly oslovit konečného klienta. Na druhé straně v současné době pracujeme na projektu Sky Barrandov, kde je přístup zcela jiný. Jsou to veliké byty, které se budou prodávat bez určené dispozice a vlastně designér bude v ceně toho produktu. Takže klient si společně s námi svůj byt navrhne. A jsou nějaké hranice, co všechno si můžu nechat změnit, kdybych třeba řekl, že chci, aby tam byly stropy o 3 metry vyšší, je to možné nebo je to příliš? Jsou samozřejmě technické hranice, protože fasáda je určená, vnitřní konstrukce jsou určené, napojovací body jsou určené, ale můžete si určit, kolik chcete třeba místností, kam chcete cílit svůj pohled, kde si chcete sednout. Můžete určit, jestli budete chtít mít spíš dva dětské pokoje, jeden. Já se občas setkávám tu a tam s developery, kteří mi tak off record řeknou, že leckdy ta vizualizace je nakonec lepší než ten samotný výsledek. Každopádně, pokud se podíváme na ty jednotlivé druhy vizualizace, tak ta první je asi statická. Jaké jsou ty další? Pak můžeme použít animaci, ale ta má blíže k animovanému filmu nebo k filmu jako takovému a vyžaduje střih a ozvučení a nástroje filmařské, průlet kamery bytem, ale my preferujeme a doporučujeme developerům, protože to je poměrně málo nákladné, takzvané virtuální prohlídky, kdy vlastně se vyrendruje vlastně celý ten prostor jakoby na kouli a dochází k určité deformaci prostoru při prezentaci toho prostoru, ale pomocí myši si může při té prohlídce toho bytu klient ovládat svůj cíl, co chce vidět, co nechce vidět, je to interaktivní. Ten pohled klienta také nebyl deformovaný. Každopádně nejlevnější asi je ta statická vizualizace těch obrázků. Ale právě byla v minulosti hodně zneužívaná, takže ta důvěra klienta ve statickou vizualizaci už je velmi nízká. Kolik to všechno, řekněme, stojí, protože nic není zadarmo a pokud se podíváme třeba, vy jste říkala, že ten designer může být v ceně, ale řekněte, jak se ta částka může vyvíjet potom na tom výsledném projektu? Dejte nějaký příklad. Jasně, v případě toho Xloftu to designer v ceně byl slogan, který vlastně vznikl při tvorbě, protože to, že se navrhne kvalitní produkt, a kvalitní byt znamená, že už následně si nemusíte platit designéra, který vám z toho příšerného prostoru udělá krásný prostor. Takže tím, že vlastně už předem ten prostor je formovaný designérem, tak jste ušetřili na designérovi. Takže samozřejmě normálně je potřeba si zaplatit designéra následně.
po skončení navrhování. No a podle vaší zkušenosti, kdo má větší fantazii, protože vy asi máte i zahraniční klientelu, tak je to cizinec nebo našinec? Při návrzích na tom, jak má vypadat byt. Cizinci bývají uvolněnější, mají větší zkušenost třeba s cestováním, ale i Češi, především tedy mladí lidé, jsou otevření, chtějí často originalitu, nechtějí mít byt jako jejich maminka nebo tatínek nebo jejich babička, chtějí mít byt sami pro sebe, takže musím říct, že český klient už bývá velmi uvolněný, velmi kreativní a velmi dobře se s ním pracuje. Říká Karolína Reslerová, díky za vaši návštěvu. Děkuji. Nashledanou. No a pokud vás dnešní téma Z1 zaujalo, nebo jste ho nestihli celé, můžete si ho připomenout na internetu. Adresa našeho videokanálu je www.youtube.com/Z1TV. No a další vydání magazínu tu pro vás bude opět zítra. Můj kolega Jan Zika se zaměří na české neplnění konvergenčních podmínek pro přijetí eura a vrátí se k výsledkům ankety Pojišťovna roku.